Černý, Quickstep Soudal. Ahoj. Velký borec. Soudal Quickstep. Soudal Quickstep. To neděláme špatně po novém roku. Přesně. Tak jak vám začal nový rok? Nový rok pro mě nezačal moc dobře. To nevím, jestli jsi neslyšel, ale měl jsem covid, takže jsem Silvestra vlastně strávil v posteli. Byl jsem 3 dny takovej, ne nemocný, ale unavený a prostě asi jsem to někde chytl, však to znáš, takový ty svátky, jak tam navštěvuješ rodiče a prarodiče a známé a tak, takže někde od tam jsem to chytl, takže jsem vlastně 10 dní bez kola, pak jsem přijel tady, tak se tady snažím trochu dostat do formy a měl jsem jít vlastně do Austrálie, to nevyšlo, tak mi změnili program a pojedu závody na Malorce a Oman a UAE. Už máš 3. rok v Quickstepu. 3. rok, to je přesně. Rutina pořád stejný, takhle zima, jaro? Nebo se to mění, je to každý rok trochu jinak? Ten základ je vždycky stejný, nějaké soustředění na začátku, poznání se s týmem nebo poznání se s novýma závodníkama, focení, sponzoři, povídání o materiálu, nějaké vylepšení se specialem a tak. Takže to je vždycky na začátku to stejné a od ledna už začíná práce až vlastně do toho listopadu. No. Říkáš se specialem nějaké speciální tady cvičení, jako tvá disciplína je časovka. No. Co to obnáší třeba přes zimu, jako piluješ nějaké věci, aby to v létě lítalo pořádně? Určitě máme tam znova, každý rok se to opakuje, vlastně aerodynamické testy, kde nás testují na dráze a to povídání je spíš o tom, jaké jakoby upgradey udělali v tom materiálu, že budeme mít jiné pláště, budeme mít jiné, jakože jiná geometrie trošku toho nového rámu a tak, takže spíš tady o tomhle, že nejvíce teďka řeší třeba ty bezdušové pláště, které by měly být rychlejší než ty pláště, co jsme měli třeba minulý rok a tak, takže všechno tady o tom. A třeba z tvýho pohledu jako je ještě něco třeba jako opravit třeba na tom, jak na tom sedíš, nebo co, jak ta časovka probíhá, je tam ještě nějaká rezerva, nebo si myslíš, že už jste si jako pohráli, takže už je to to nejlíp. Já si myslím, že už je to to nejlíp, jako určitě by tam ještě mohlo být nějaké vylepšení, ale zase by se to krylo s tím, jak dokážu šlapat na tom kole, že můžu být maximálně aerodynamický, ale nedokážu jet prostě ty vaty, které jsem schopný jet, ale zase kdybych nebyl aerodynamický, tak zase ztrácím vlastně ten čas v tom, takže je to spíš nějaké vyvážení, abych se na tom cítil komfortně, abych na tom mohl šlapat, abych nestrácel zase v té aerodynamice. Rozumím tomu, co jsi říkal. Jak jako poznáš takový to, že teď už teda to jako nejde, že už je potřeba trochu ulevit? Jako. To je čistě jako pocit, nebo je tam ještě nějaký čísla třeba k tomu? Tak oni většinou jakoby tě vezmou na tu dráhu, tam jezdí různé okruhy a oni ti zvětšují jakože ten posed řidítka, dávají ti nahoru ruce, dolů ruce a tak. A vlastně až po jezdí vlastně třeba 8 koleček, než získají to číslo, co se rovná jakoby té aerodynamice. A ty potom cítíš, že jedeš jenom různé vaty a necítíš, že prostě cítíš, že to není ono, nebo že prostě už je to příliš, nebo že by to takhle mohlo třeba vydržet, jako jsou i nějaké optimální věci, které bys řekl třeba to vytrénuju, nebo na to si zvyknu třeba něco takového, tak jakože myslím si, že mám teďka optimální posed, ale možná časem by to ještě chtělo trošku vylepšit, trošku třeba stretchingu, víc trochu se schoulit na té časovce, abych byl víc aerodynamický, ale zatím je to spíš o tom, že bych chtěl potrénovat, abych měl na to ten výkon, než ten posed. Pepo, ty jsi jezdil v Cicinách, jsi jezdil na Gerčoty, ne, na kole, pak jezdil z Autoru, co jste měli? Autory Artuše, jste měli, no. V Elkovu Autory, že? Artuše, no. Artuš. Král Artuš. Teďka máš spešla. Co bylo teda objektivně nejlepší? Klidně nám lži, ale prostě co si myslíš, že bylo nejlepší? Jako? Tak nejlepší asi bylo, když jsem
My jsme, než jsem přišel tady na special, tak jsem měl ještě Gianta. Hmm. A to taky není úplně špatný kolo, všechny ty kola jako jsou na dobrý úrovni, ale jak jsem sedl na toho speciala, tak jsem si říkal, tyvo, jestli náhodou borci, vole, nečítujou, nebo prostě není to tak udělané, protože fakt jsem si říkal, tyvo, jedeš ve sjezdu, většinou, tyvo, když tam na tebe někde foukne, tak si jenom přišlápneš a na tom specialu furt jenom brzdíš, tyvo, na větru, vole, furt a to, protože to fakt, tyvo, to je z toho jedno, jako nechci nějak dělat nějakou reklamu nebo něco, ale když máš dobrý posed, když máš dobrý galusky, když máš ty dobrý kola, které vole, to kolo, které vole, ví, co má dělat, tak to je posezení a poježdění, fakt jsem si říkal, ty vole, že to normálně, že to cheatujou nějak, ty vole, že to není možné. Takže S-Works dobrý. Normálně já, prostě doporučuješ, je to dobrý. Já vím, že tě platěj, ale i přesto to můžeme doporučit. Já bych radši doporučil Venge, takový ten model, Venge, nevím, jestli si pamatuješ. Placatej. No. Ten, jestli máš nějakou skupinku lidí, se kterou sem tam doma závodíš a máš to třeba po rovině, tak bych volil Venge na turbokotnech a prostě víš, že nic lepšího už být nemůže. Představ si, že budeš trochu starší a už nebudeš závodit a máš třeba nějakou značku, jako je Colnago, nebo já nevím, Carrera, nebo něco takového, třeba líbí se ti něco, třeba co bylo takový víc italský, nebo... Mně by se líbilo něco s motorem asi. Jo, s motorem, jako Ducati třeba, jako jo, tak jo. No, třeba něco takového. A nebo spíš nějak jenom, já kdybych skončil na tom kole, tak bych se chtěl třeba jenom nějak udržovat, ne nějaké extrémy třeba, nebo něco, nebo kdybych tam třeba, kde bydlí naši, kde by se chtěl třeba v průběhu času odstěhovat, nebo i teď, kde jsem, tak nějaký ty kopce, tak klidně i to elektrokolo není úplně špatný jakoby výmysl pro ty lidi, co si nechcou úplně dávat, ale zase by se chtěli někde podívat, to, což je můj prostě asi ten, co, takhle bych se viděl. Tak do města třeba elektrokolo je super, že jo, nemusíš. Tak docela, jestli to máš po rovině, tak to je asi zbytečný, ale kdyby si bydlel někde, kdyby si bydlel někde ve Špindlu a prostě tam na tom elektrokole se svezeš, takhle kdyby jsi tam měl se trápit bez elektro, tak víš, že prostě v té 50, 60 už se ti nechce moc šlapat do toho kopce, by si tam chtěl nějakou pomoc. A nebo se nechceš potit. Nebo přijdeš spařený, že? A zase si uděláš. Zase si uděláš dobrou žízeň a pak si můžeš dát pár pivínek, nahoře. Ano, tady v tomto podcastu nemáme negativní vztah k alkoholu. Teda budu mluvit za sebe samozřejmě. Ale jenom s mírou, všechno s mírkem. S mírem. No. Mírem. Míra je tady s náma. Ty když jsi jako šel do Quickstepu, o tebe měl zájem Cofidis, jo? Říkám to správně? No. A byl tam třeba faktor, že jsi vybíral podle toho, jestli je dobrý si vzít jako časovku od tehda asi Darosy a časovku od specialu, jako má to třeba roli u tebe, jako, že ten tým třeba, když jsi vybíral, že jsi tak trochu koukal, na jaký materiálu jezdíš? Tak ono, zaprvé, když tě chce Quickstep, tak asi dáš tomu přednost, kdyby měl nějaké jiné kola nebo takhle, ale i to tam hraje roli, ten materiál, protože nevím, když jsem časovkař, chtěl bych třeba vyhrát prolog na Giro, nebo časovku na Giro, na Vuelte, na Tour, nebo tak. A ví, že ten materiál zaostává, tak tam není možnost prostě se třeba, že můžeš vyhrát ten a od toho se to všechno odvíjí, když máš skvělý materiál, když jsi skvěle připravený, je tam větší pravděpodobnost, že to vyhraješ, než když jedeš třeba na Derose, jsi skvěle připravený, ale je borec, co jede na specialu a je třeba na tom stejně a může tě třeba o tu vteřinu porazit, že jo. A tam se dělají ty rozdíly, takže spíš všechno jakoby dává dohromady tady toto, že jestli ten materiál, jestli vlastně ten tým a to všechno, že potom se rozhledneš tam, kde ti to je sympatičtější, kde ten tým je prostě, má lepší zázemí, má lepší materiál a tam potom směřuješ. Ta tvá životní pouť v tou cyklistiku začala vlastně jako u profíku rovnou, pak byl chvilku v Hradci, ano. A pak šel zpátky k profíkům. Jaký to pro tebe bylo třeba, když musel prostě jít o ten level níž a teď jsi neměl takovou tu jistotu, jestli se to vlastně vůbec povede. Pak se ti povedlo vyhrát dva mistráky jako v jednom roce, že jo, na silnici vyhrál si časovku jako úplně perfektní rok.
jakože já jsem do těch C-ček, vlastně, který byl pro kontinentální tým, jsem přišel poměrně mladý, ještě jsem, že jsem ty zkušenosti neměl, neměl jsem je kde brát a nevěděl jsem úplně, jakoby neměl mě kdo vést takhle, že v tom Polsku tam jakoby každý sám za sebe, že nikdo mi takhle neřekl, teďka udělej toto, nebo teďka se soustřeď tady na toto, nebo takhle, tam od tebe očekávali výkon. A jak jsem přišel do toho Hradce, tak určitě to byl jakoby krok zpět, ale zároveň mě to posunulo tam, že s těma zkušenostmi, že jsem mohl brát jak od Vojtěcha Fialy, tak od Vladimíra Vávry, prostě ty zkušenosti, které oni už mají x let, tak se mi je snažili předávat, jak závodit, jak trénovat, jak jednat s těma lidma. Takže to všechno mi prostě dalo to, že jsem potom, jak se mi poštěstilo vlastně vyhrát tu časovku a ten mistrák silniční, tak se zase zpátky dostat do toho World Tour týmu a tam už jsem to mohl prodávat. Takhle kdybych tam šel rovnou, tak furt bych ještě nevěděl, jak se s těma lidma bavit, jak se chovat, jak vystupovat jakoby závodník a tak. A to mi vlastně všechno to know-how mi dali oni a já jsem potom to mohl tam prodat. Když šel do Polska, jak se s Polákama bavil? Český, polský? Nebo? Se naučíš polsky, jakoby ta čeština a polština není úplně jiný jazyk a jakože jak to posloucháš a jak to slyšíš, tak to pochytíš a pak už to jenom opakuješ a ty slova jsou vlastně skoro podobné. Angličtinu jsi používal jako v té době nebo ne? No jako málo, protože tam nebylo moc zahraničních jezdců, ale jakože anglicky vlastně umím od školy, takže to nebyl problém. Quickstep je angličtina jako komunikační jazyk. Ano, přesně tak. To už skoro všude asi dneska, ne? Jo, no v těch francouzských týmech převádá ta francouzština, ale většinou je to ta angličtina. No. Jsi v kontaktu třeba s Čechama? Takhle, co jsou třeba ve Španělsku tuhle dobu? Kontaktu vlastně se Štybím sem tam si napíše nebo tak, protože jsme spolu vlastně byli jak na pokoji, tak jsme spolu závodili a to. Ale většinou takhle s Čechama, nevím, no Hirťák teďka přišel ke mně do týmu, tak jsem tam s ním, ale jinak Peťa Vakoš někdy třeba napíše nebo takhle, ale jinak to je tak všechno, no. Není takhle moc těch závodníků vlastně, že bych si psal třeba toho Matiase Vacka moc se, jako potkali jsme se párkrát na mistráku, ale kdyby jsme se nějak jakoby znali úplně ne, tak možná se to třeba do budoucna změní, nebo Pavel Bittner, nebo takhle. Jo, tak se budete vídat možná, že občas. Budeme se možná na závodech a takhle, no, na soustředění. Přemýšlel jsi o tom třeba, že by ses někdy odstěhoval z Česka a žil někde jinde nějakou dobu? Já to mám v Česku jako takhle rád, protože já jsem, jak jsem byl mladší, jak jsem začínal, tak jsem bydlel tady kousek v Denny. Ale teď postupem času, jak to poznávám, tak já jsem vlastně furt pryč. Začíná sezóna v prosinci, takže před prosinec už potřebuješ trochu najíždět, když se to nedá. Máš letenku za 10 euro, já mám z Vídně na Malorku, kde si vezmu kolo, kde můžu prostě trénovat. Přijedu domů, odpočinu, začíná nám soustředění. Tady jsme skoro celý prosinec, Vánoce doma. Ledem, kdybych jel teďka do Austrálie, tak už jsem v Austrálii až do únoru a už to začíná ten kolotoč. Takže spíš se těším domů jakoby takhle odpočnout a než bych třeba někde se odstěhoval a třeba do té Andory nebo někde kvůli daním, to se jim moc nechce, protože doma prostě jsem o to, abych odpočíval, něco pojezdím a pak zase zmizím, že jo. Tak tě to nelákalo prostě? Do nějaké míry. Nějak mě to neláká. No, těším se domů a prostě doma je odpočinek, něco pojezdit, udržovačka a pak zmizet zase na závody, na soustředění a takhle. Ale jako máme toho dost, jak kdybych teďka třeba, já teďka jsem byl doma jenom přes Vánoce, vlastně teďka jsem tady na Malorce 5 dní doma, do Arábie jedu, tam budu až do konce února. A pak ten zase kolotoč začnou závody, tu mám třeba závod domů a pak třeba máme soustředění před Girem, takže to je taky skoro na 3 týdny, na chvíli domů, závod domů, Giro na měsíc, takže furt je to takový, že třeba kdybych bydlel třeba tady, tak je to pěkný, ale,
ale přijedeš po závodech tady a co tady, nikoho tady moc neznají, závodníci už tady nejsou. Jasný. A takhle doma máš ten rodný jazyk, máš si tam s kým pokecat, máš tam rodinu, máš tam kamarády, takže je to něco jiného. No. A v Quickstepu seš pěkně zabudovaný, takže už víš, co bude teďka teda na letošek, jak říkáš, bude Giro. Přesně. To už víš? A dál víš, nebo to máš tak naplánovaný jenom do jara, nebo už máš kompletně asi představu, co by se mělo dít celý rok, nebo spíš záleží na formě? A... Tak vlastně, když se mnou dělali ten kalendář, tak se mě ptali, jak by to mělo vypadat, kde bych chtěl začínat a na co bych se chtěl připravit. Takže oni ti dají jakoby většinou nějaký cíl, na který mají směřovat. Že máš jakoby vybudovat základ na tom soustředění a pak už máš prostě závody, odpočinek a pak se připravit prostě na nějaký ten tvůj cíl, jestli máš cíl Flandry a belgické klasiky, nebo jestli máš cíl Tour, nebo jestli máš cíl Giro, tak s tebou prostě jednaj a snaží se tě prostě tak, aby si byl připravený prostě na ten tvůj cíl. Takže já mám cíl dostat se na Giro. Vlastně Remco jede Giro, takže se mu snažit prostě pomoct, přijít tam co nejlépe připravený. Pak uvidíme, jako můžou nastat situace, onemocnit, pád a to všechno, ale to už se bude řešit v průběhu, ale teďka máš prostě takový nějaký základ a k tomu základu by si se měl dopracovat. Dávají ti třeba prostor na to připravit se na český mistrák, nebo to jedeš vyloženě, jak to vyjde prostě vzhledem k sezóně? Jako bylo by pěkný, kdybych se na to mohl připravit, ale většinou je to tak, že tým mě platí a tým mi říká, kde, co a jak mám jet. Takže kdyby mi dali prostor na ten mistrák se připravit, byl bych rád. A když ne, tak rád, tak se nic nestane. No. Co se dá dělat? Jenom tak jako pro představu, do jaké míry si myslíš, že to třeba ovlivní ten výkon, že tam jedeš z voleje a to, že tam jedeš potom, že by ses na to třeba měsíc připravoval nebo nějakou dobu? Když na to plánuješ, tak jdou nějaké věci stranou, některé prostě to, takže ten výkon je úplně jiný, ale většinou já jsem takový typ závodníka, co se snaží držet prostě ten standard vysoko, takže i kdybych třeba přijel nepřipravený na ten mistrák, tak furt tam budu v nějaké formě, abych mohl bojovat o ten dres. No. A pak šampus. To by bylo pěkný, no. Ale jak říkám, jakože mistrák úplně není třeba jak vyhraná etapa na Giro, nebo třeba zajetí časovky na Giro, nebo takhle, že je to pěkný, máš jiný dres, už jsem si to vyzkoušel, většinou tě nepoznají, když jsem byl mistr a byl jsem Quickstepu a chtěl jsem třeba bidon, tak mě přehlédli, protože nebyl modrý, ale bílej, tak i to má nějaký takový nevýhody, ale zase pěkný, když jsi v televizi a vlastně jsi ten šampion té České republiky, tak zase to má svoje pro a proti. Normálně tě přehlídli, jo? No. Jedeš prostě, borec nic, své povídá si, jo, škrábe ne, se. Ne, tak když jede ten balík a teďka tam jedou za sebou tři borci a on vidí modré a najednou mistr a on neví, jestli to je nevím, třeba jiný tým nebo Cofidis nebo prostě něco jasně, jiného. Tak tě vyndá. Tak tě vyndá, no, tak udělá ty, takhle a ty uděláš, tak víš co, stává. Tě musí potrestat za to, že jsi dobrý. To jo, no tak to spíš to, je spíš taková chyba komunikace, nebo zkus poznat tam, já nevím, teďka jasně. Budou mít mistra světa, mistra Evropy, francouzského mistra, belgického mistra a teďka oficiální soud dal Quickstep dress a teďka buď ten masér a podej všem bidony, že jo. To taky není úplně asi prdel, no. Je to jenom pro bystrozraký, hele, tady ta práce no, a musíš být fakt rychlej, že jo, aby... Přesně tak. No i tak se to někdy nepovede, ne? Přesně tak, no. Máš nějaký zážitky třeba takhle, když se to nepovede? Tak co jsem viděl teďka video, že tam někde na Vueltě borec zakopl, to jsem viděl, že dával bidony a to, ale mně se takhle jakoby nic nestalo párkrát, že jsem minul ten bidon, ale jinak ho vždycky chytnu a když ho nechytnu, tak buď si zajedu do auta, nebo jsem na suchu. No. Jo, tak se bavíme o tom suchu, jaký je třeba teďka jako vztah takhle mezi profíkama k alkoholu, jako je třeba pivo a... Je to jako, je to v kurzu, nebo už se to nesmí? Těžko říct, no, jakože
jsou lidi, co vůbec nepijou, jsou lidi, co si to dají jenom trochu jakoby na regeneraci, ale většinou, jak ti mladí teďka přichází a věří tomu, že pivo zpomaluje tu regeneraci, ten alkohol vlastně, takže spíš jsou proti tomu, že si radši dají kafe nebo zákusek, než aby si třeba dali pivo nebo víno. Už to třeba není tak, jak to bylo, že už se na tebe dívají takovým tím pohledem, aha, on pije, tak kašle na tu regeneraci, už prostě tomu nevěnuje tolik, nebo víš, že už je to trochu třeba, kdysi to asi bývalo jiné, no, teďka už všechno jde dopředu, mládí vpřed. Takže prostě spíš jako nepít než pít, jo, to tak jako se, taky pionýři trochu. No. Pionýři. Určitě to někomu dělá radost, já tomu věřím. Tak je to taková změna, že jo, postupná, prostě ty jsi to zažil ještě až tak v trošku asi v době, kdy to bylo tak nějak jako stravitelný, vlastně, no. Že jsi zdal pivo po večeři nebo něco někde. Jakože to nebylo jakože něco špatně, ale že to prostě jedno pivo nikoho nezabilo, když jich vypiješ 5 nebo 10 tak a po 6-hodinovém tréninku, tak to už by se měl zamyslet, ale když si dáš jedno pivo nebo prostě sklenku vína červenýho na dobrou noc, tak to neuškodí, že jo. No tak doba je jiná, že? Takže teďka se bude pít limonáda, juicy a řepa, prostě vegani a pohoda, prostě já jsem za, jako, že to někoho baví, ne? Jako mě to taky takhle, jakože ať třeba když si nechce dát, ať si nedá, jakože já kdybych mohl, tak, nebo jako když potřebuji, nebo kdybych chtěl, nevím, po těžkém tréninku nebo závodě si jedno dát, to s tím jako asi není problém, ale kdybych pil jakoby asi častěji, tak vlastně regenerace se zpomaluje a už se na tebe dívají jinak v tom týmu a už to prostě všechno koliduje a najednou třeba nezajedeš nebo spolehají na tebe a to je proto, že jsi tam dal víc než jedno pivo nebo něco takového a už to začne, víš. Tak už je to takové, jakože někdo pije, někdo ne, ale pokud vyhraješ, můžeš vlastně dělat, co chceš, no. To je jako dobrý zkouk, když si vezme, že třeba v těch 60-kách, 70-kách údajně jako některý borci si dávali cigošky jako večer na pokoji prostě dvojkou. Ale to teďka by to asi neprošlo. To by asi neprošlo, no, doba je zlá, jako cigareta tam nepřeje. Prej je to špatný, alkohol je tady prej taky špatný. Uvidíme, co bude do příště jako špatný. To bude jenom voda, proteiny a tyčinky a všechno do toho. Jasně. A jenom regenerace a není skoro nehonit a jenom spát a trénovat. Já jako to jasný, jako to honění to prostě to je svinstvo, rozumíš, to ti podlomí kolena, vole, a já o tom četl, jako to. No hlavně, že se odborníci jako mají jako na co těšit do budoucna, vole. Já nevím, mně přijde, že za posledních let z toho vypršela taková ta prostě ta radost a ta že teďka už se to jde všechno jenom tak. A víš co, už mladí začínají tady, jsou na soustředění, mají 17, 16 roku a už prostě mají nejlepší kola, nemají žádné dětství a prostě jenom se soustředí na to a soustředí se na kolo prostě a obětovávají tomu vlastně dětství a všechno, že už to není taková ta radost, že se objel, já nevím, jsme měli 6 hodin, hoši řekli, hoši, pojedeme 7, vole, bude prdel, pak si dáme tyvo jedno pivo na regeneraci a tak, teďka už je to prostě všechno to, všechno vaty, tepy, hodiny a všechno musí sedět. To je drsný, hele, že už se tak trošku propojuješ s tím světem, který už je mimo naše realitu a už je celý tady někde v nějakých prostě číslech a pojmech, kterým vlastně normální člověk nerozumí. Podíváš se prostě okolo a jedou v tom vlastně všichni, že jo, v těch aplikacích a tady tenhle ten model. A mizí z toho asi ta hlava trochu, ne? Že už prostě i to závodění vlastně ty víš, kdy máš své hranice, jako kdy co, jak se má dělat, že už na to nepotřebuješ nějakou tu inteligenci jakousi. Teďka už je to jenom, tak ty máš rádio, takže oni ti říkají všechno, co máš dělat. Máš dietologa, máš trenéra, co tě kontroluje, máš Garmina, který ti prostě zaznamenává trénink, který se ti
odešle prostě na ty webové stránky, kde to může vidět spousta lidí z týmu, kteří to prostě kontrolují, kteří tě prostě dívají se, jak na tom jsi, jestli děláš něco, neděláš něco a prostě už je to takové, že už je to práce, že už to není prostě zábava, nebo že by to byla prostě taková, jo, daří se, teďka vyhráváme to, teďka prostě všechno je to nalajnované tak, a jenom se prostě ukazuje, kdo má ten motor lepší, kdo má to tělo prostě lepší, kdo dokáže rychleji zregenerovat a kdo dokáže prostě ten závod vyhrát. No tak není u toho života, jako kromě toho sportu, už jako na to moc nezbývá asi jako podle toho, co mi říkáš, moc času jako a prostoru, protože když něco jdeš dělat jinýho, než prostě čumě do počítače, můžeš dělat ajťáka třeba, ale prostě dělat něco jiného je vlastně únavný, že? A mohlo by ti to zkrátit dobu regenerace a polikání prostě dobrých koblíčků versus špatné koblíčky, co prodávají někde na ulici. Jako, přesně tak. Jo, no. Takže vlastně není, že jo? Když to děláš na 100% a chceš být ten nejlepší a je tam nějaká vlastně tady ta volba jako leže doma, opřený vanilky vozeď, pohodička, no, že jo, a regeneruješ nebo chodíš po městě, jdeš si tam dát kafe, čumíš tam na, no, jasně, no. Co tě zajímá, že? Přesně tak, no už to. Ale zase si myslím, že třeba když si závodili závodníci do 35, skoro do 40 roku, teďka když už přijde Remko, který má 20 roku a nevím, jestli tady tenhle ten zápřah a to všechno vydrží až do těch 35. Uvidíme, třeba ti mladí prostě vydrží 5-8 roku a do 30 prostě už nevydrží, že jo. To záleží, nemůžu teďka povědět, jak to bude, ale nemyslím si, že při takém stylu života prostě jsi schopný to dělat až do 35, do 40 roku. Hele, jak myslíš, třeba dneska vy to máte teda jako asi drsný, jo, že pravidla prostě stravování nějaký a výživy a tady toho, takže máš to asi docela jako zmáklý, jak to má být. A třeba ještě, když se díváš na takový ty specialisty, vrchaře a tak, jak se koukáš tady na tu takovou tu tvrdou dietu, že prostě se musíš zvládat, jako dovedeš to třeba ty představit, že bys to měl taky? Těžko říct, když si prostě vrcháš, jdou ti ty kopce, těší se na ty kopcový ty těžké etapy, tak máš jinou motivaci. Já kdybych chtěl třeba hubnout, abych to, tak nejsem schopný s těma vrchařema prostě při té mojí výšce a mojem prostě tom posazení toho těla, tak pro mě by to bylo třeba náročnější. Možná kdyby tam byla nějaká, nevím, třeba nějaká možnost, tak bych to zkusil, ale ti vrchaři, co mají 50-60 kilo prostě, tak pro ně to je třeba potěšení si to prostě neodepřát si to jídlo, víš co, nedat si nějaké tučné, protože ví, že by v těch kopcích prostě ztráceli a jdou za tou svojí stravou a za tím svojím prostě si to udržet. Já jestli budu mít 78 nebo 76, se pro mě nic nezmění, s těma vrchařema nevyjedu. A když budu mít 78, tak pojedu rychleji z kopce nebo na větru. Víš, takže pro mě to je jiný, no, než pro ty vrchaře, kteří jsou na tom odchovaní a směřují prostě k tomu. Tvý řemeslo, ty se vidíš jako nejvíc třeba v tom týmu, co seš platný jako někdo, kdo pomáhá kde? V mojí situaci je to tak, že třeba teďka k nám máme Remka, takže oni se snaží postavit prostě tým na Giro k Remkovi a ty vlastně potřebuješ lidi, co mu pomůžou, jak na rovině, tak prostě na větru, tak v kopci. Zase kdyby vrchař měl tahat, já nevím, třeba 120 km pod kopec na rovině, tak není schopen třeba dojet nějakou tu skupinu. Takže to musí prostě k tomu nějak složit ty lidi. A já bych měl být takový ten Mongol, který prostě ho doveze pod ten kopec, kde pak tam přijdou těch pět vrchařů s ním, kteří ho dovezou prostě na poslední kilometr a on je schopný prostě tam zvítězit nebo prostě udržet ten dres. Šance pro tebe třeba jako v prologu nebo časovka? No, něco takového, anebo jsou vlastně i další závody. Třeba když se budu připravovat na to Giro, tak už můžu být na tom tak dobře, že třeba vyhraju zase etapu na Kopi Bartali nebo na Romandii nebo někde. Takže pro mě je to takové, že ano, pomoc a je tam možnost i nějaké jiné prostě závody, kde okolo Slovenska, co jsem vyhrál, jasně, taky jsem nebyl lídr, ale prostě dokázal jsem tam vydržet, dokázal jsem si to prostě uhlídat a vlastně jsem to vyhrál, takže i takové nějaké šance tam jsou, no. Jo, okolo Slovenska dost dobrý, ne?
Já jsem jako spokojený na to, že jsem byl v Kanadě a hned jsem přiletěl a hned prolog a to všechno, tak si myslím, že to byl jeden z pěkných závodů a chtěl bych určitě jet znova, hlavně pro našeho sponzora, pro Janom, tam mít prostě závodníky první, druhý z Quickstepu bylo taky pěkný. No. No tak kde ti to jako poslední roky si vždycky jako střelíš něco hezkýho? Zatím to šlape dobře, ne? Jo, já nemůžu naříkat, jako chtělo by to ty nohy trošku ještě doladit, ale jak říkám, zase nemůže to být úplně v topu a kdyby to bylo úplně zase jiný, tak já jsem teďka spokojený na takové té hranici, kdy to ještě můžu poladit lépe, ale kdy to může i prostě sklouznout do toho špatného, no. Co by byl třeba takovej tvůj snovej scénář na letošek, jako kdyby se povedlo úplně to nejvíc, co by se mohlo povést? Kdybych podepsal tady do týmu na další dva roky, tak bych byl vysmátý a kdyby se podařili nějaký závod na tom Giro, třeba nevím, ten prolog, ta časovka nebo cokoliv jiného, každé vítězství se počítá, ať už to je mistrák, ať už to je prostě kdekoliv, tak bych byl za to hrozně rád. Super, ty vole. Tak Pepo, ať to klapne, hele. Jo, děkuju. Zdár. Dík.